Takže ahoj a vítejte u dnešního dalšího videa. A dneska je to taková rychlá pozvánka na server FreezyCraft. Jak už někteří víte, FreezyCraft už je a je to server MCPE pro Minecraft Pocket Edition, pro mobily a tablety. No a od zítřka už to bude takové mini společenství serverů FreezyCraft, jelikož FreezyCraft zamířil na PC a bude se jednat o vanilla server. Takže server, kde budou pluginy, ale budeme se jich snažit dávat co nejméně, abyste si takřka užili ten čistý Minecraft, ale zabavili se a vyhli jsme se nějakým zbytečnostem jako rozgrifovaným domům atd. Nicméně otevření vanilla serveru FreezyCraft se tedy bude konat zítra v úterý 30.6.2015 18.06 večer. Určitě se na to s vámi budu tedy těšit, bude tu myslím nějaká zábava hnedka při tom otevření, snad si to tu užijete, server se nám zalíbí, pozvěte své kámoše. Další důležitá věc, na jakou bude server verzi, samozřejmě na tu nejnovější 1.8.7 IP port bude v popisku tohoto videa, no a samozřejmě ještě možná v nějaké grafické podobě na konci tohoto videa, no a v miniatuře. Ale o to by nešlo, takže zítra tady 18.00 těšte se na spuštění tohoto vanilla serveru, kde budeme se snažit vyhnout těm zbytečným pluginům a tomu všemu. A takových serverů už je v dnešní době takřka miliony, neříkám, že vanilových serverů není dosti, no ale zkusíme to a třeba se vám to bude líbit. Zrovna se můžete podívat na spawn, který je vlastnoručně stavěn, není nijak stáhnut, bylo na něm takřka hodně, ale hodně hodin. Na něm admin strávil, ne já, to bych nemůžu to přirovnávat, já jsem to nestavěl, stavil to administrátor Palestra, myslím si, že se mu tento spán určitě hodně povedl. No a to by bylo myslím všechno, takže zítra 18.00 spuštění do vanilla serveru, snad se vám to bude líbit. No a já bych se tady s vámi rozloučil, my se uvidíme se u dalšího videa, no a třeba někdy opět u dalšího serveru. Já bych s vámi tady ještě jednou rozloučil, uvidíme se u dalšího videa a zítra v 18.00 na tomto vanilla serveru FreezyCraft. Nicméně, mějte se pěkně a čau.